Víte, jednou to pochopíme všichni. Ti, co nám ubližují, to prostě dělají z lásky k nám. My bychom jim měli z celého srdce poděkovat, ne se na ně zlobit. Oni dělají láskyplnou věc a ne něco špatného. Když do mě někdo kopne, řekne třeba, že jsem debil. Já mám přece vždycky dvě možnosti. Buď začnu ten útok oplácet útokem. Do mě si teda nikdo kopat nebude. To si rozhodně nenechám líbit. Mám přece svou hrdost. A sám je debil. A ještě kretén. A nikdy mu to neodpustím. Mimochodem, všimněte si, jak jsme zvyklí plést si hrdost s ješitností. No a nebo mám druhou možnost. Se soucitem se mohu na toho útočníka podívat, protože si uvědomím, že je to vlastně chudák. Protože neumí líp jednat. Já mu vlastně nemusím nic vracet, protože tím bych se dostal na jeho úroveň a přijal bych tu jeho negativní energii. On mi vlastně dává možnost uvědomit si, že z té dvojice já jsem ten dobrý. Dává mi možnost mu láskyplně tu jeho hloupost odpustit a tím se vlastně stát ještě lepším. Já mám dostatek sebevědomí a vím, že on svými projevy nemluví o mně, ale o sobě, co je vlastně zač. Já taky vím, že právě pro svůj trénink jsem si ho přitáhl a za to mu alespoň v duchu bych měl poděkovat. Odpustme tudíž sobě, že jsme se až dosud zlobili na trenéry, protože jejich poselství jsme dosud nepochopili.